Perfect Nutrition. Viem, že sa ti veľmi ťažko rozpráva o tomto období, ale tá otázka bola úmyselná z toho dôvodu, že po tvojom víťazstve na amatérskej olympii sa objavilo niekoľko takých poznámok na tvoju adresu, že si mal ideálne podmienky. Nie, ty si ideálne podmienky určite nemal. Tak ono, abych řekl pravdu, tak to období, ktoré vlastne niekdy od ledna do března trvalo, bylo moje takové životní dno. Byl jsem na tom psychicky špatně, ty situace, co jsem vlastně vyjmenoval, tam taky byly, to samozřejmě nikdo pořádně neví. Já zase jako takhle všude neříkám, jsem víceméně jenom prezentovali to, že ta forma není ideální, ale jako zažil jsem si docela těžké chvíle, i spoustu důležitých rozhodování, nebylo to vůbec lehké se pro ně rozhodnout, no ale naštěstí jsem hrozně rád, že to dobře dopadlo. Protože ano, sice sponzora mám výborného, za to mu strašně děkuju. Musím teda říct, že bez toho bych asi to nezvládl tady tohle překonat, ale měl jsem sebou výborného sponzora Amix. Nebia za mnou stála, teďka jste mě trénovali ty s Marianem a říkal jsem si, tyjo, tak mám kolem sebe takovéto lidi, tak tady tohle období prostě musím vydržet a musí se to zlomit a musím to zvládnout. Takže jsem to zvládl, ale byly fakt chvíle, kdy jsem si říkal, že už je toho moc, ale ještě vydržím chvíli, musí se to zlomit. Naštěstí to zlomilo, takže ano, bylo ta příprava byla vážně těžká i proto vlastně mám takový ten odpočinek teďka, co musím na dohromady i trošku psychicky a srovnat si pár věcí, co jsem vlastně víceméně odložil kvůli přípravě. No objevily se i také fámy, že tvoja příprava stala několik 100 000 českých korun. Já upřímně úplně se ty čísla nepamatuju, protože jsem řešil víc věcí, ale bylo to docela dost peněz. A samozřejmě takové stovky tisíc to úplně nebyly, ale bylo to hodně peněz. Musel jsem si půjčovat samozřejmě peníze na to, abych to utáhnul, tu situaci. Takže teďka jsem zadluněný, musím to nějakým způsobem splácet, ale radši to ani nemám spočítané jakoby takhle přesně, takže vlastně nebudu tady házet nějaké čísla. Dobrá otázka jiná. Keď jsme se stretli po tom vítězství na amatérské olympii, myslím, že těsně po tom vítězství a čakal si na to superfinále, tak ty si držal v ruke tu medailu, ta medaila má něco cez 200 gramov. Já jsem sa ťa pýtal, či to za to stálo. Stále máš, ty si mi odpovedal, že určitě ano. Stále máš tento pocit, stálo to za to. Ano, ano, stálo to za to. Pořád jsem si tím jistý. Je to pro mě vlastně kulturistika. Byla vždycky takovým životním stylem. Já už jsem dělám to od nějakých 13 let. Byla jedna z chvíle, kdy jsem s kulturistikou skončil. Asi na jeden měsíc neměl jsem životní cíl. Ten život pro mě ten jeden měsíc byl strašný, protože já jsem ráno vstal a nevěděl jsem vlastně, proč ten den víceméně žiju, protože pro mě nebylo cílem nikdy jakoby dostudovat školu nebo mít někde barák a tady tohle. Pro mě bylo cílem být takhle úspěšný a potom mít tady k tomu samozřejmě rodinu, barák a tady to zázemí. Ale já jsem něco dokázal v tom sportu a bez toho pro mě ten životní cíl nebyl. A teďka víceméně ta kulturistika, když tam, nebo ta příprava na olympii, když tam byly ty opravdu těžké chvíle, tak pořád mě hnalo dopředu takové to, že chci něco změnit, chci se někam posunout. Pro mě to pořád takový jakoby vývoj té osobnosti, ta kulturistika, vždycky se něco naučím v té přípravě, i když je těžká, sáhnu si na dno, tak vždycky z toho něco jakoby nového získám. Takže ano, ta medaile byla opravdu náročné jí získat, ale ano, stálo to za to. Víceméně jsem si splnil takový menší sen a to je strašně důležité i do budoucího života vědět, že to jde dosahovat těch snů a když ne, tak stejně se mě furt pokoušet. A když právě jsem byl na dně, tak jsem se furt pokoušel o to, aby se to zlomilo a já mohl pokračovat dál. Já jsem spomenul už na začátku, že čekají nás ještě tři semináře 3., 13. a 14. augusta, v češtině je to srpen. No počul som a počul si to aj ty, že v tieto Polčany, že tam to bude veľké. Veríš tomu alebo nie? Ja som taký k tomu skeptický, ale říkám si, ako, že kdyby to tak vyšlo, tak by to určite bylo, tak by to bylo nejaký
asi historické číslo pro mě, které jsem ještě nezažil. Vlastně, když jsme mluvili s organizátorem, tak on říkal, že typu, že by tam mohlo být nějakých přes 200 lidí, což by bylo výborné. A čím víc je tam lidí, tím víc si to užívám, takže myslím, že ta atmosféra by o to byla lepší. Takže určitě, pokud tady tohle někdo slyší, tak určitě přijďte a zkusme ten rekord vážně udělat, protože vážně, čím víc lidí, tím víc nás to i baví a tím je ta atmosféra lepší, otázky zajímavější. Takže pokud by se to povedlo, bylo by to určitě super. Budeš tam mať už aj tie nové plagáty, čo si spomínal, alebo ich opäť zabudneš v Zlíne? Tak som nečekal, že to řekneš, ale ano, když som na Slovensku, tak som ty nové plagáty, co mám vlastne po Olympii, těsně focené, úplne preboží plagáty Amixu, od Amixu, tak ty som zapomněl a hrozně som toho litoval a byl som se do hlavy celý týden, takže ty už teďka som si dal do kufru do auta, abych to nezapomněl s toma vyndat. Takže ty tam určitě mít budu mít určitě v dostatečném počtu kusů, tak určitě přijďte, každému rád nějaký věnu i s podpisem. Včera mi písal Tomáš Tot, my jsme byli Humenom právě v posilovni u Tomáša Tota na posledním seminári. Marian už musel odísť do Bratislavy, ale ty si tam nechybal. Tomáš sa ma opakovane pýtal, že či stále platí ten tréning, že či prijete s Marianom si k nemu zacvičiť, tak prijete alebo nie? Určitě se tam vrátím a splním to, co jsem slíbil, že vlastně vrátím se do jeho fitka a dám tam, odcvičím se tam trénink, protože po tom semináři jsem byl unavený a i kvůli nějakému zranění, tak jsme toho posunuli, ale teďka strávím nějaký čas zase chvilku u tebe na chatě, takže budeme muset cvičit, já budu muset cvičit, tak určitě ten trénink proběhne v Tomášově posilovně, takže ale těším se na něj. Tam byla příjemná atmosféra a Tomáš je fajn kluk a moc se mi líbil jeho přístup, takže a pomohl nám tam, takže bylo to super. Skvěle, děkujem pěkně za rozhovor, takže my se vidíme 3. to je neděla, určitě v Topolčanoch, potom přijete za námi na Slovensko, myslím na ten východ, tam strávíte jeden týždeň. Ja verím, že nič sa dovtedy neočakávano nestane a vidíme sa. Ešte posledná otázka, ako sa ti páčili Tatry, prezrať? Tatry sa mi hrozne líbili. Ja som ve vlaku a ja som sa do počítače, vlak som sa tak podíval z okna scenáru, už tam nejsou a byli tam, tak som dobil k oknu, fotil som si to, mám asi 50 fotek Tatr ve vlaku a moc sa mi líbili, takže určite ak pojedu potom, tak se tam buď cestou tam nebo cestou zpátky zastavím a budu se podívat. Ohromilo mě to a určitě se tam musím podívat, protože vážně ten pohled byl monumentální. Takže. No, doufám, že cesta vlakem z Košic do Bratislavy nebyla otravná, to ICčko je podle mě skvělé. Čo ty na to? Bylo to příjemná ta jízda. Samozřejmě bych to nebyl já vždycky jedu jednou, já vlakem opravdu velmi málo jezdím. Já to nemám moc rád jezdit vlakem, a takže jsem si říkal, první třída bude to fajn. Bylo to fajn až na to, že samozřejmě nastala nějaká porucha a vlak měl asi hodinu zpoždění, takže místo 5 hodin jsem měl 6 hodin. Tak už jsem si říkal, jo, už to mám taky dost. Ale jinak ta jízda byla příjemná a ku podivu dneska, ne vlastně včera. Včera mi psal ten průvodčí ve vlaku, co mi cvaká lízenku, že mě tam viděl a že mě chtěl oslovit, ale a nakonec to neudělal, takže to bylo také zajímavé, že vlastně mě tam poznal. No vidíš, jsem rád, že aj ľudia na Slovensku tě poznají, nielen v Čechách. Je to tak. Dobré, ďakujem pekne za rozhovor. Ja pripomeniem, na telefónnej linke som mal Milana Šátka, člena Amix týmu. Milan sa objaví spoločne s Marianom Čambalom na 3 seminároch na Slovensku. Budú to semináre 3. augusta v Topolčanoch, 13. augusta v Prešove, 14. augusta vo Vranove na Topľov. Semináre, ktoré sú bezplatné, sa konajú práve s podporou spoločnosti Amix a s podporou spoločnosti Nebia. Teším sa na stretnutie. Drsa. Ja sa taky moc teším a doufám, že přijde co nejvíc lidí, aby byla co nejlepší atmosféra, budete si moct vzít plakáty, můžete si koupit a vlastně ode mě kolekci od Nebie, moji kolekci a samozřejmě budu mít sebou i vlastně lepikol, o kterém vám povím na semináři. Tak jo, mějte se.